Davide, probudí se Michal Krmenčík? Teď jako přijde ještě ta jeho chvíle, na kterou pořád čekáme ve slavistickém dresu. Teď se začalo spekulovat, že Slávie by dokonce povolala zpátky Milana Škodu. Ale on se zranil, takže možná to, nebo asi to téma je tabu. Ale věříš Krmenčíkovi ještě teď v téhle fázi, že to třeba veme na sebe a dá na jaře 10 gólů? Tak čekalo se to po té přípravě, šly prognózy, že by to měl být on. Bohužel to zase jakoby neprokázal a asi i tím signálem, že usilovali o Milana, tak asi je tam možná z toho cítit nějaké naznačení, že se s ním už tak jako nechci říct nepočítá, ale může to mít na to nějaký takovýhle vliv. No, jako neprokázal to, bude to mít těžký u fanoušků už jenom tím, že přišel z Plzně a pak tam byly různý ty tahanice, góly nedává, takže samozřejmě je tam od gólu, bude to mít těžký. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.